Ahoj, tady Kredita Versa 8 a já jsem u dalšího videa z Brawl Stars a na dnešním videu si otevřu 11 megaboxů, já to nebudu zdržovat a jdeme na to. Doufám, že mi na hlavní určitě padne něco dobrého, chtěl bych to aspoň nějaký ten skin za 80 gemů, nebylo by to špatné, tak se ukáž. Doufám, že mě dneska ty megaboxy překvapí. Takže máme tady čtverku, 112 coinů, 41 blingu, 2 gemy, 46 powerů a play ikona na Colta, což je nic moc a jdeme na další účet. Tak snad na tomhle určitě padne něco lepšího. Tady by mohl padnout i Brawler teoreticky, možná nějaký Legendary. Tak se ukáž megaboxu. Docela dlouho se to načítá. OK, už je tady. 1040 blingů, let's go, to je dobré. No, jdeme tomu. OK, ty blingy jsou docela v pohodě, jdeme na další účet. Prosím, Brawl Stars, dej mi nějaké skiny, anebo 100 gemů. 68 blingu, 2 gemy, to je nic moc, 24 powerů. OK, svítí na dvojka, tak ukáž, co tam máme. A je to skin na Broka, OK. Ten by měl stát 79 gemů, myslím. A jako další je tu pin, OK, tak to je docela v pohodě. Tento megabox je zatím asi nejlepší, co jsem otevřel a jdeme na další účet. Teď by mohl padnout lepší megabox, nějaké ty skiny zas. Klidně i za 150 gemů, jako vůbec bych se nezlobil. Tak ukáž. Nebo Bling Rico, Hypercharge. 54 coinů, 58 powerů, 3 gemy, 18 blingů, 2, let's go, co tam je. OK, to je Dynamike. To je Boomer Dynamike, OK, zajímavý název. A ještě k němu pin, OK. Tak toto nebylo špatné a jdeme na další účet. Ty skiny jsou docela v pohodě, ale chtěl by to dražší skiny anebo Legendary Brawlera, to je podle mě lepší. Ukaž, tak co tam máme. To se hrozně načítá dlouho. Ukaž. 135 coinů, 61 powerů, 50 a 2 je tam. To si děláš prdel, Legendary Brawler. Let's go. Se nečekal. A ta jednička bude asi pin nějaký, předpokládám, ale já jsem prostě šťastný, protože Legendary Brawler padl, nemůžu tomu uvěřit. Let's go. A megabox pin s křídlama. Ty kokos, tak toto je určitě nejlepší megabox, co jsem kdy zatím otevřel. Jdeme na další účet. Já už si myslím, že všechno štěstí už jsem využil na předchozím megaboxu, ale já doufám, že nám aspoň padne nějaký ten skin za 79 gemů, pojď. 181 coinů, 50 double XPček, 1 gem a 14 powerů, 37 blingu a je to zase megabox pin, jdeme na další účet. Ještě by mohl padnout aspoň nějaký ten skin, tak se ukáž, pojď. Jako Legendary Brawler, kdyby padl další, by jsem se nezlobil taky. To ukáž. 2100 double XPček, si děláš prdel, ne? 121 coinů, 61 blingu a player ikona na Dynamika. Ty kokos, to je dobré. Jdeme si pro poslední megabox. Doufám, že mi padne nějaký Brawler, nemusí být Legendary, to už mi je jedno. Anebo nějaký fakt dobrý skin, nebo drahý. Ten Rico, kdyby padl, to bych se vůbec nezlobil. Tak ukáž. 73 coinů, 31 powerů, 2 gemy, 50 double XPček, 43 blingů, player ikona na Poka a poslední player ikona na Max. OK. Nakonec to nebyl poslední megabox na tomhle účtě, protože jsem splnil ještě nějaké ty questy, aby jsme měli 79 gemů aspoň. Máme 81 a koupíme si tyto 2 megaboxy. Jdeme na to. Mohlo by ke konci videa padnout něco pořádného, tak se ukáž. 108 coinů, 50 double XPček, 79 blingů, 15 powerů a to je všechno. Tak to je docela zklamání. 10 gemů, 98 coinů, 18 powerů a 100 double XPček a pin na Omega Box. Bohužel tyhle 2 megaboxy byly docela zklamáni a s tím se s váma rozloučím. Čus čus.